Autoimunitní choroby, chronické choroby, je to strašák pro spoustu lidí. Já sama s ním mám obrovskou zkušenost, protože od 10 let jsem byla ekzematik. Z ničeho nic, jednoho dne prostě jsem šla večer spát a myslela jsem si, že se zblázním, že se uškrábu. V současné době, nebudu se tím tajit, je mi 45 a prošla jsem si 2letým peklem opět s ekzémem a starter samozřejmě je stres. U mě to byla teda i transformace, takže celkově vlastně překopávání celého fyzického, emočního, mentálního i duchovního světa u mě probíhalo ve velké míře. Teď je to v takové fázi, že mám exém v takovém klidovějším režimu, můžeme se potom bavit ještě o nějakých dědičných faktorech, o karmě a tak dál. Ale jsem rozhodně přesvědčená i tím, že se věnuju epigenetice, že spoustu věcí samozřejmě můžu ovlivnit a nastavit si to tak, aby mě ta nemoc neomezovala v životě a dokonce, aby vymizela. Takže nejsem opravdu příznivce toho, když se řekne, že ta nemoc je neléčitelná, nevyléčitelná a prostě musíš se s tím naučit žít. Tady máš diagnózu, tady máš prášky a čau. Mám zkušenost sama se sebou a myslím si, že to je úplně to nejlepší, když sami si zažijete na vlastní kůži to, co vlastně můžete potom předávat dál svým klientům, přátelům, známým, že opravdu všechno je řešitelné a léčitelné. Autoimunitní choroba je už ten název takový strašák a myslím si, že je to jenom to, že člověk neposlouchá sám sebe, že jde sám proti sobě. To je z toho psychosomatického hlediska takhle definováno, že vlastně například ekzém, co se týká mě, tak je to, že člověk nemá nastavené absolutně žádné hranice jak k sobě, tak prostě nedokáže je nastavit vlastně ani takhle, že nemá on hranice k ostatním lidem. Takže vidíte, že je to real, slyšíte si ten to táhne se mnou, takže to řešíme potom i co se týká napojení jeho na mě a karmických záležitostí. O tom třeba někdy příště. Mějte se krásně.